Takže čau, vítejte u dalšího návodu, který, chce si z názvu všimnout, bude návod na The Sims 4, který nedávno vyšlo. Bohužel zatím to není udělaný tak, jak by mělo být, tudíž ne, že jenom stáhnete a spustíte hru. A my si ukážeme podrobný návod, jak tuto hru zprovoznit, aniž byste se ji museli koupit. Stáhnete si z webu, tady The Sims 4 Cracked, který hodím na Megu. Hodím na Megu za chvíli. Takže si to tady stáhnete. Potom, až se vám to stáhne, tak si to extrahujete, abyste to měli takovou složku. Jinak to budete mít takhle v knížkách. Pokud tam nebudete mít knížky, tak si stáhnete WinRAR. A potom už tam budete, extrahujete do složky, byste měli. Ve složce se nachází 4 složky a 5. Tady ten crack, to jen už tam je. Už tam ji dávat nemusíte. Ten jsem tam už myslím rovnou dával. Ten launcher a to. Jo, to už jsem tam dával. Všechno je tam hotový. Jediné, co musíte udělat, to si stáhnete Origin. Bohužel, já jsem se stáhnu Origin. Tady dáte Download Origin for PC. Ten sám stáhne. Jak nečekaně. Jak jsem stáhne. Něco jsem řekl. Opravdu. Tak. Nainstalujeme. Na to počítači. Já jsem už to instaloval. Jo. Tak jsem to smazal, abych to chtěl ukázat znovu. Tady ty pičovinky pryč. Vyberte si, kam si to chcete uložit. Já to nechám tam, kde to je. Nainstalujeme Origin. Spustí se nám Origin. Tím myslím aktualizaci. Pokud slyšíte autobus, tak se nějak nevzrušíte. Tak, teď ho máme. Otevřeme ho. Něco jsem řekl, naprosto. A já jsem si tady už vytvořil účet, jinak tady dáte normálně vytvořit účet. A vyberete ty hovadiny, dáte si jméno, heslo a tak podobně. Tak já se přihlásím. A až se přihlásíte, tak, uveďte svůj mail. Nezájem. Tady žádáte moje hry, tak tady nic mít nebudete, že jo. Tady v Originu kliknete na přejít offline. Ukážu vám to Nothing Games, nebo žádné hry, proto to být jazyku. Poté si najdete cestu tam, kde máte Origin, tu výsečko, plná files, blablabla. A tady si najdete Origin Games. A sem tu složku to přesunete. Otevřete složku, dáte Game, Win. A tady ten launcher. To spustíte, buď spustíte jako zpráce, nebo prostě spustíte. Není nic těžkého. A hra se vám spustí. Nevím, jestli teď uvidíte. Vůbec netuším. Protože s OBSkem nedělám. Je tak. Chvilku to trvá, než se to otevře. Ale spustí se to. Pokud to vidíte, super. Pokud ne, tak teď tam máte určitě nějaký fan art. Bude tak jo. Tada! 10.4. Ano, funguje to. Zkoušel jsem to, hrál jsem to 5 minut. A je to super. Easy. Pokud se vám toto návod líbil, určitě nezapomeňte ho odmítit lajkem. Jinak pokud to fakt vidíte, tak tady můžete dát play. A ono se vás to zeptá, jestli chcete být offline, anebo online. Tak tam dejte cokoliv. Já už jsem tady zkoušel i vytvořit postavu, jen tak prostě narychlo. Jestli to vůbec funguje. Ano, to funguje, takže já si pak vytvořím novou postavu, začnu hrát a budu si užívat do Sims 4, která by měla být fakt že mega. Takže pokud vám toto video opravdu líbilo, návod vám funguje, nezapomeňte si hru zkusit nainstalovat a určitě si zahrát. Já nejsem sice moc příznivý tomu, že se mají hry stahovat poslední dobou, ale no, je to tak, už jsem trochu začínal kupovat i na Steamu, jaký hovadiny, takže už
snažím se celým stahovat, ale jsem 4 jsem si chtěl prostě zkoušet. Dobré, tak to bylo k tomuhle videu všechno, a se sám ločím, měl jsem další videa. Star.